Vážené dámy, vážení páni, po dvoch mesiacoch vás chcem opäť privítať na našej prednáške v rámci projektu Conservative Economic Portrait Lecture Series. A dnes by som chcel hneď na začiatku poďakovať obyčajne Združeným podnikateľom Slovenska za tento krásny priestor, ktorý máme v dispozícii na našej prednášky. Tak tým som chcel poďakovať našim mediálnym partnerom, predovšetkým hlavnému partnerovi mediálnemu týždenníku Trend a druhému mediálnemu partnerovi, ktorým je internetová televízia Infonet TV. Dnes máme čest privítať vzácneho hostia, ekonóma Liberálneho inštitútu z Prahy, ktorým je Jozef Šíma. Dovolte mi na začiatku povedať pár slov o našom hostovi, ktorý prichádza z Česka, do susednej krajiny, z ktorého bol ešte dodávna spoločnosť zväzku. A napriek tomu už ako jedna z výnimiek, podľa mňa, je skutočne, napriek svojmu mladému veku, je skutočne už dnes uznávaný vo svete a je naozaj, čo sa týka takéto úrovne ekonomickej výnimky v tomto regióne. Pán Jozef Šíma je vedecký pracovník Liberálneho inštitútu z Prahy a externe spolupracuje aj s Ludwigom Mises Institute v USA. Zaoberá sa najmä ekonomiou a právom, ekonomiou regulácií a rakúskou ekonomickou školou. Je prekladateľom z angličtiny, editorom odborných publikácií a autorom knihy Trh, čase a prostor, čo je pre mňa veľmi dôležité, a nie len pre mňa, dúfam aj pre vás, mnohých z vás ostatných, je riaditeľom publikačnej činnosti Liberálneho inštitútu. A toto je obzvlášť významná činnosť, ktorú podľa mňa produkuje pán Šíma. To znamená, preložil a spolu s kolegami na inštitúte publikovali mnohé významné diela slávnych ekonomov a iných mysliteľov ekonomického myslenia, ako napríklad Adam Smith, Frederick Bastiat, Ludwig von Mises, Friedrich August von Hayek a ďalší a ďalší. A tie môžeme dnes pohodlnejšie, vďaka aj príbuznosti českého jazyka, pohodlnejšie študovať a sú nám bližšie. To je naozaj úžasná práca, ktorú robí pán Šíma a vôbec Liberálny inštitút. Ďalšie, to spomenul veľmi v rýchlosti a nechcem veľmi veľa toho, pretože je toho naozaj veľmi veľa, čo sa dám povedať o pánovi Šímovi, ale chcem nechať priestor aj na prednášku a diskusiu, ale ešte chcem spomenúť, že pán Šíma má dlhoročné skúsenosti ako pedagóg, nie len ako vedúci katedry hospodárskej politiky na fakulte Národohospodárskej vysokej škole ekonomickej v Prahe, ale prednášal aj na viacerých univerzitách vo svete, napríklad University of Richmond vo Virginii a dnes je vyučujúci na University of New York v Prahe. Ako poslednú vec chcem spomenúť, čo sa týka nášho vzácneho hostia, že pán Šíma je spoluzakladateľom a spoluvydavateľom mesačníka Terra Libera a šéfredaktorom žurnálu New Perspectives on Political Economy a členom redakčnej rady Čiročíka The Journal of Libertarian Studies, ktorý vychádza v USA. Dovolím si skončiť toto moje malé vstupky za pána Šímu a už len uvediem tému našej prednášky, teda prednášky pána Šímu a diskusie k nej. A to sú vlastnícke práva versus verejný záujem. Vlastnícke práva, ktoré považujeme za kľúčové univerzálne právo v živote jednotlivca spoločnosti. Už sa prepojím s právom na život, možno v diskusii môžeme, ak budete si diskutovať o právo na vlastníctvo, ako také právo na život, v akej miery sú prepojené. A na druhej strane verejný záujem, ktorý sa častokrát prezentuje ako by som povedal, že kritérium a podmienka pre zachovanie vlády, to čokoľvek. V tomto momente už mám slovo vášmu hostovi. Ja veľmi ďakujem za pozvanie a
také zvykle krásne či vítanie. A vážim si toho zvláště z toho důvodu, že jako liberál jsem byl pozván konzervativní institutem, což svědčí o jaksi správné otevřenosti institucí, které se zabývají myšlenkami. A svědčí to o tom, že se nezabírají do těch škatulek, ale snaží se opravdu například hledat meze svého své politické filozofie. Já nejprve na tomto místě budu prezentovat svůj příběh, který jsem si připravil takovou jako vážnější formou a následně doufám se rozhoří diskuse, která mě zase ukáže trochu jiné světle. Přímé reakce na vaše dotazy, doufám, že takové reakce budou. Nicméně myslím, že důležité nejprve je precizně stanovit to, o čem se budeme bavit. Tedy dovolte mi využít mimořádné příležitosti být jedním přednášejícím v rámci na věhlasu získávajících čtvrtletních přednášek Konzervativního institutu Conservative Economics, Quarterly Lecture Series, abych se pokusil zamyslet nad úlohou klíčového stavebního kamene společenského řádu, vlastnictví. Provedu tak částečně z pohledu ekonomie, jako disciplíny, které se primárně věnují, ovšem zabrousím také do oblasti politické filozofie, kde se pokusím připomenout tradiční konzervativní pohled, na nějž se ovšem dnes často zapomíná. Doufám, že se mi podaří tyto dvě sféry propojit a předložit tak argumenty ve prospěch obrany konzervativního a ekonomického přístupu k vlastnictví, čímž tedy učiním za dost názvu celé přednáškové série. A budu tak muset ukázat, jakým směrem by měly směřovat reformní kroky v zemi, která chce stavět na smysluplné ekonomické organizaci a konzervativní hodnota. Aniž bych chtěl činit nárok na určení té pravé podstaty konzervatismu, u příležitosti této přednášky jsem se vrátil k několika knihám konzervativních autorů a rozhodl jsem se konfrontovat dnešní realitu, jak na Slovensku, tak v Čechách, s dílem jednoho inspirativního autora, který zemřel v roce 1972, mimo jiné roce mého narození, a bude mi tady připomínat 35 let do této události. Mám na mysli Franka Mayera a obzvláště jeho knihu z roku 62, když nese název In Defense of Freedom, s podtitulem Konzervativní krédo. Tuto knihu stále najdeme mezi nejčinnějšími knihami v konzervativních kruzích, minimálně v Americe. A v tomto textu se budeme stran konzervativních názorů odvolávat na ní. Konec konců konzervativcům by nemělo nikterak být proti mysli neplout na vodní vlně, zachovat si jistý odstup od aktuálního vývoje na poli své doktríny a vrátit se ke starší, byť velmi moderní knize. Jejímž ambicemi bylo identifikovat smysl konzervatismu. Dnes žijeme ve zcela mimořádné době. Žijeme déle a lépe než kdy dříve. Užíváme si kvality života, když se v minulosti netěšili ani ty nejbohatší lidé na zemi. Nikdo jiný než ekonomové nevysvětlil lépe, že to není náhoda. Zatímco téměř každého vždy jako první napadne, že rozhodujícím faktorem tvorby bohatství je klima, dostupnost přírodních zdrojů či geografická poloha, není pochyb o tom, že společenské faktory daleko zastínují faktory přírodní. Je zjevné, že bez ohledu na vrtochy přírody a klimatu prosperují ty a pouze ty společnosti, ve kterých existuje jistý řád. Pouze při existenci společenského řádu a smysluplné ekonomické organizace každodenní úsilí lidí vyrovnat se s nástrahami přírody vede k všeobecné prosperitě. Adam Smith, zde zmiňovaný, ve svém Bohatství národů nám před 230 lety vysvětlil, jakým způsobem dochází k tvorbě prosperity a jak pro mnohé lidi protiintuitivně
je snaha o dosažení vlastního prospěchu k velkému užitku ostatních. Vlastní zbohatnutí je totiž možné pouze tak, že jsou pro ostatní vyráběny užitečné věci a poskytovány užitečné služby. Snaha o vlastní dobro je transformována do produkce veřejného dobra, dobra veřejnosti. Úsilí o vlastní dobro samozřejmě nikterak nedoručuje lidské cnosti, což mimochodem mnozí, například liberálů, zaslívají, vyčítají. Ovšem neuvědomují si, že u kořenů, nebo že vedle slavné knihy Bohatství národů a namastmise je nyní poprvé po více než 230 letech dostupná druhá slavná světová kniha, která se jmenuje Teorie národních citů, která pojednává o jiných stránkách lidských bytostí, než je pouze egoismus. Tato transformace vlastního zájmu v obecné dobro ale neprobíhá vždy. Jím předpokladem je existence společenského řádu, který nabízí bezkonfliktní, tedy mírové soužití lidí. Vzácnost totiž vytváří nejenom nutnost ekonomické volby, ale také nutnost objevy pravidla mírové a bezkonfliktní existence. A prazákladem takovéhoto řádu je jeden jediný koncept. Koncept vlastnictví. Kdykoliv společnosti začaly vlastnictví pošlapávat či ignorovat, kdykoliv začaly vzkvétat predátorské aktivity, ať již soukromé či státní, na úkor aktivit vytvářejících bohatství, aktivit produktivní, společenský řád se rozpadl a společnost ztratila své civilizační kvality, tedy schopnost udržovat mír a produkovat bohatství. Učinila krok zpět k historickému standardu chudoby. To si lidé velmi často dobře uvědomovali a instituce vlastnictví byla po právu, tak jako například v Evropě 18. a 19. století, vyzdvižena do téměř posvátní výše. Kde není vlastnictví, nemůže existovat ekonomický rozvoj, neboť nemůže probíhat v smyslu ekonomické racionální dělba práce, shrnoval velký myslitel 20. století Ludwig von Mises. A kde není vlastnictví, není ani spravedlnost. Doplňoval ve své knize Osudná dovýšlivost, Jeružár a spolubojovník za uznání klíčového významu vlastnictví Friedrich August von Hayek. Shrněte. Vlastnictví dává lidem prostor, v němž mohou vykonávat svou svobodu bez nutnosti získávat souhlas ostatních. Součástí této svobody je výroba, tedy zapojení svých dovedností do procesu, jehož výsledkem je vytváření věcí, které mohou uspokojovat přání a tedy zlepšovat život ostatních lidí. Vlastnictví otevírá prostor pro směnu s ostatními lidmi, která všem účastníkům prospívá, vzniká trh, vznikají tržní ceny, jež umožňují lidem najít místo ve spletitých výrobních aktivitách. Takové místo, kde ostatním prospívají nejvíce, tedy zapojit se nejlepším možným způsobem do společenské dělby práce. Tato své pomoc v uvozovkách stojí za civilizačním skokem, jenž nás obrazně řečeno, dej nás bolí a uvolnil nás k výkonu užitečnějších věcí. Učinil z nás bankéře, inženýry, učitele, vědce. Toto je stručné shrnutí společenského vývoje a logiky společenského rozvoje, které jasně ukazuje na naprosto klíčový význam vlastnictví. Není ale takovýto rozměr pokroku společnosti příliš plochý. Jakkoliv nelze popřít existenci pozitivního dopadu ekonomického rozvoje na nejširší kruhy veřejnosti, co se týče materiálního i duchovního blahobytu posledních staletí, není potřeba ještě trochu něco navíc. Samotná zóna svobodného konání, vymezená hranicemi soukromého vlastnictví, přeci automaticky negarantuje rozvoj správných hodnot, na nich musí každá civilizovaná společnost stát. O tom není pochyb.
Ovšem, na takovouto otázku ekonomická věda, která je z definice prostá hodnot a pouze vysvětluje, jak může dojít ke smysluplné ekonomické organizaci ku prospěchu všech, a tedy může být naplněn jakýsi veřejný zájem, aniž by o to někdo konkrétně usiloval. Ekonomie nám odpovědát nemůže. Tady již přichází na řadu politická filozofie, tedy například konzervatismus se svým hledáním kritérií dobré společnosti. Konzervatismus tvrdí, a nyní první odvolávka na Franka Mayera, že objektivně existují hodnoty, které jsou založeny na neměnné podstatě bytí a dávají nám kritéria morálního myšlení a konání. Tedy, že člověk bez patřičné výbavy, morální výbavy, může konat dobro, ale také zlo, že může být cnostný nebo méně cnostný. A že toto rozlišení na dobro a zlo, čtnost a neřez, není identifikovatelné pouhým srovnáním s existující legislativou. Nýbrž existuje nezávisle na ní. Dobrá společnost se pozná dle toho, že lidé dobro volí. Nikoli politicky ve volbách, ale že se ve správných zásad rozhodují v každodenním životě. Opět, jak říká Frank Mayer, velký konzervativec, lidé nemohou být přinuceni chovat se cnostně. Je pravda, že v jisté míře je možné je přinutit, aby jednali, jako kdyby byli cnostní. Ale cnost je plodem správně užité svobody. Konec citátu Franka Mayera. Dobrá společnost je možná jen tehdy, opět Mayer, když společenský a politický řád garantuje podmínky, ve kterých se člověk může svobodně rozhodovat a kde intelektuální a morální vůdci, jakási kreativní menšina, má pochopení a představu o udržení prestiže tradic a rozumu, a tedy udržení intelektuálního a morálního řádu ve společnosti. Tolik Mayer. Pak je možné na jedné straně obhajovat nutnost přijetí klasických konzervativních receptů pro společenský řád, tedy, jak říká Mayer, stejné právo všech lidí nebýt terčem útoku proti životu, svobodě a vlastnictví, a zároveň obhajovat morálku, odpovědnost, neměnné hodnoty, ke kterým by lidé měli směřovat. Podívejme se nyní krátce na to, co je alternativou takovémuto realistickému uznání úlohy garance vlastnictví jako základu řádu a prosperity a uznání role o něch kreativních menšin, jež budou kultivovat úroveň morálky ve společnosti. Jedinou další alternativou je porušení nedotknutelnosti soukromého vlastnictví v takzvaném veřejném zájmu, jak se často stává. A ten pravděpodobně v úvozovkách, kultivace společnosti státem, politiky a většinami, namísto o něch kreativních menšin, přirozených společenských autorit. Tedy dostáváme se do situace dnešní. Přesně dnes žijeme ve světě, kdy kreativní menšiny jsou de facto eliminovány politiky a byrokracií. A soukromé vlastnictví je pošlapáváno ve veřejném zájmu, nebo možná takzvaném veřejném zájmu. Sice jsme se již vymanili z perverzních praktik socialistické zvůle, ale rozkladem socialistického systému nebyl zdaleka respekt vlastnictví obnoven. Jak si konzervativci velmi dobře uvědomují, název systému nikterak fundamentálně nemění podstatu existujících problémů, říká Mayer. Ti, kdo mají v rukou státní moc, ji drží výručně a uplatňují ji nad zbytkem společnosti, ať již je tato moc potvrzena dědičným právem, pozemkovým vlastnictvím, bohatstvím nebo demokratickým hlasováním. A proto, ať již se nacházíme v jakémkoliv systému, v němž je jakýmkoliv způsobem narušeno vlastnictví a následně jakkoliv definován veřejný zájem,
nastávají problémy ohrožující společenský řád. Někdo totiž získává privilegia, jež druzí nemají. Někdo může cizí vlastnictví porušit, zatímco původní vlastní musí tento útok na své vlastnictví strpět. Přestává existovat rovnost, vzniká násilí a konflikt. Jednoduše řečeno, vytvářejí se privilegované skupiny lidí, jež parazitují na druhých. Jak uvádí Frank Mayer ve svém konzervativním krédu, jakmile stát vstoupí do ekonomické oblasti, jakmile stát vytvoří pozitivní pravidla, jak by lidé měli žít, když jdou za zachování základních podmínek svobodného řádu, jakmile na sebe stát vezme úlohu vzdělávat děti či pojišťovat proti rizikům života, s každým takovým krokem je jeho monopol na použití síly v podobě násilí posílen prostřednictvím kontroly ekonomického, společenského a ideologického života. Politizace ekonomického a společenského života je nejkratší cestou k rozpadu tradičních společenských struktur, jež budou nahrazeny institucemi státními. Nastává vláda davu, či vláda zájmových skupin, namísto nezastupitelné role po zásluze respektovaných a společnost kultivujících kreativních menšin. Ekonomové často používají tzv. Koncept vytlačování, kterým přesně tento jev popisují. Státní investice vytlačují soukromé investice, státní centralizované systémy nahrazují tradiční decentralizované systémy, ať již hovoříme o sociálních či zdravotních systémech. No a státní školský systém nejenom vytlačí soukromé školství, ale hlavně pomůže šířit propagandu a obhájit důvod existence a nemožnost reformy systému ostatních. Stát, opět cituji Franka Mayera, daní nezávislé a utrácí, aby vytvořil závislé. Pomocí oslabení jedněch a posílení druhých udržuje moc byrokratické elity. Konec. Stačí se rozhlédnout, jak se celá společnost politizuje a dostává pod vliv byrokracie na straně jedné a veřejného mínění na straně druhé. Těžko v takovém systému hledat konzervativní akcent na morálku a principy cnostného života. Zbývá pouze a jenom všude přítomná politika. Velmi trefně o politizaci společenského života, tedy vstupu státu a politiky do oblastí, kam nepatří, díky perverzi práva, jež následně vede ke konfliktu a volání po právu na pomoc jakékoliv nouzi, kterou mají samozřejmě ostatní povinnost zaplatit, hovoří ve svém slavném díle zákon Frédéric Bastiat. Mimochodem, zákon máte i v slovenštině pod názvem O zákonoch. A tuto klasiku si tady můžete přečíst. Jak říká Bastiat, jsou-li pravomoci vlády omezeny pouze na potlačování nespravedlnosti, je její odpovědnost za naše trápení a strádání stejná, jako její odpovědnost za změny počasí. Povstali snad někdy lidé proti odvolacímu soudu jen proto, aby si zajistili vyšší mzdy, bezplatný úvěr, výrobní nástroje, příznivá cla nebo nové zaměstnání? Každý si je dokonale jenom toho, že takovéto věci nejsou v pravomoci odvolacího soudu. A pokud by vláda zajišťovala jen to, co skutečně zajišťovat má, každý by si brzy uvědomil, že to není v pravomoci zákona jako takového. Ale, pokračuje Bastiat v roce 1849, ale vytvořte zákony podle principu bratrství. Tvrďte, že všechno dobro i zlo pochází ze zákona. Že zákon je odpovědný za veškeré neštěstí jednotlivců a za nerovnost mezi nimi. Otevřete tím dveře nekonečným stížnostem, zlobě, problémům a revoluci. Konec Bastiatova cita. Tedy moderní terminologii řečeno, vytvořte veřejnou politiku XY, formulujte veřejný zájem na osudu zemědělců, malých firem, vývozců
veřejný zájem na cenách ropy a plynu, vyšší nájmu a tak dále a tak dále. A lidé budou každý svůj neúspěch a každý svůj zvýšený výdaj chápat jako porušení svých práv, jako selhání vlády v obraně svých zájmů, jako důvod zvolit příště někoho, kdo toto nedopustí a stejně s ostatní zajistí vaši spokojenost. Na rozdíl od společenské harmonie a respektu k vlastnictví tu máme systematické porušování vlastnického práva, jehož důsledkem je všeobecná nespokojenost, všeobecný pocit bezpráví, snaha téměř každého se onoho veřejného zájmu na svůj stranu. Konzervativci vědí, že společnost musí mít jistý vnitřní řád, že nelze mít plán na změnu existujících poměrů, aniž bychom měli jakýsi opěrný bod. Opět, jak říká Frank Mayer, bez jakési podstaty ideální představy o tom, co je dobrá společnost, bez cíle o jehož přibližné dosažení se můžeme snažit politickou činností, neexistuje žádný základ, jak odlišit dobro od zla, konkrétních alternativ, jejich se neustále objevují. Konec zprávy. Že tedy existují v lidském životě a lidské společnosti jisté, osvědčené či normální věci, ale na druhou stranu i věci náhodné či anomální, které přirozený řád ruší. Jak ve své knize o podstatě přirozeného řádu uvádí profesor Hans-Hermann Hoppe. Takovými rušivými anomáliemi mohou být zemětřesení či hurikány, nemoci, škůdci, netvoři a bezpěch, dvouhlaví koně či čtyřnozí lidé, mrzáci a idioti, válka, dobývání a tyranie. Konec. Právě ze schopnosti formulovat vizi dobré společnosti, když spočívá v uznání normálnosti a nikoli anomálií za její pevný a osvědčený základ, vychází také konzervativní akcent na klasickou rodinu vychovávající děti, domácnost, ve které má každý člen své povinnosti, a na ony, tedy akcent na ony, Mayerem zmiňované společnost kultivující kreativní menšiny. Alternativou je totiž, jak jsme si řekli, vláda většin, privilegovaných a zájmových skupin a především všude přítomná politika. Stát ale nedokázal poskytnout kvalitně, jak víme velmi dobře z vlastní zkušenosti, ani ty nejjednodušší věci. Obvykle produkuje konflikt, bezpráví a předražené pseudoslužby, nikoli ony ušlechtilé věci, které činí společnost společností. Téměř každou nespravedlnost se schovat za prosazování tzv. Veřejného zájmu, vyvlastnění kvůli stavbě silnice, ale i obyčejné továrny, vyhnání zahraničních dělníků kvůli pseudoekonomickému argumentu tzv. Ochrany trhu práce, povinnou vojenskou službu, povinný nákup registračních pokladen, nepovolení fungování soukromé školy, zákaz domácího vyučování dětí a tak dále, v nekonečném seznamu opatření. Ekonomové již minimálně půl století díky příspěvku tzv. Teorie veřejné volby či rakouské ekonomické školy vysvětlují, že i kdyby něco takového jako veřejný zájem existovalo, nelze ho dosáhnout skrze politickou volbu. Logika politického rozhodování je neúprostná. Lidé, kteří z pozice svých politických funkcí rozhodují, co se bude učit ve školách, jak budou vypadat penze, či kolik se lidem odebere z jejich peněženek, je totiž spíše než tito politici se spíše než veřejnému zájmu věnují propagandě, zvyšování své politické moci a stavu svých mužů, nikoli vládní společnost. Je bláhové domnívat se, že chyba je v konkrétních politicích, kteří budou sami špatní nebo mají špatné rádce.
A že jednou bude na to správne místo, kde se človek, ktorý naordinuje vstnosť a porazí ostatní skorumpované politiky. Ne nadarmo Friedrich August von Hayek nazval jednu ze svých kapitol ve své slavné knize Cesta do otroctví, proč se ti nejhorší dostanou na vrchol. Zběžný pohled na svět okolo nás nám ukazuje, že Hájek jen neteoretizoval, že se nejednalo o plané akademické úvahy, ale o popis reality kolem nás, byť tato kniha byla napsána před půl století. Lze tedy vůbec najít a definovat nějaký opravdový veřejný zájem, který by nebyl pouze zájmem jedněch proti zájmu druhých. Ve shrnutí své knihy Property and Freedom, vlastnictví a svoboda, která se zabývá evolucí a významem soukromého vlastnictví, píše harvardský profesor Richard Pius, že, cituji, antropologie nezná společnost, která by nestála na soukromém vlastnictví. Což znamená, že se nejedná o pouhou zákonem danou či konvenční, ale přirozenou instituci. Ochrana soukromého vlastnictví je tedy navýsost konzervativním požadavkem. Je to jediný smysluplně definovaný veřejný zájem, neboť vytváří pevný základ společenského řádu, namísto, aby společnost rozděloval na privilegované a neprivilegované. Otevírá prostor pro kultivaci dobré společnosti, kterou to schopností se měří civilizační pokrok. Dobře naplněný veřejný zájem spočívající v ochraně vlastnictví je schopen řešit celou škálu dnešních problémů, jež si lidé dnes, typicky kvůli znárodnění těchto problémů, se soukromým vlastnictvím nikterak nespojují. Zároveň se nejedná o nějaký moderní experiment, ale o osvědčené metody řešení problémů, vyplývající z lidské interakce. Nyní několik takových příkladů řešení skrze soukromé vlastnictví. Ochrana soukromého vlastnictví, její posilování a vynucování je ochranou proti zločinu všeho druhu, soukromého i veřejného. Soukromé vlastnictví dokáže chránit životní prostředí a sebe menšímu vlastníkovi dává prostor pro ochranu přírody, ke které není třeba politického souhlasu většiny a je tedy mnohem pravděpodobněji a levněji uskutečnitelné. Smluvní svoboda, jež je extenzí soukromého vlastnictví, dokáže zajistit pro všechny zúčastněné strany přijatelné podmínky obchodu, ať již se jedná o pracovně právní vztah, úvěrový vztah nebo běžnou obchodní transakci. Soukromé vlastnictví je zárukou svobody slova a projevu. A není tedy třeba žádných dodatečných politických práv či kvazipráv. Soukromé vlastnictví umožňuje rozpět sociálních služeb, tedy péče sirotky, nemocné či postižené. Soukromé vlastnictví řeší problém imigrace a ochrany místní kultury, krajových specifik a podobně, o čem se jinak mohou vést nekonečné politické diskuse, které nikdy k žádnému uspokojivému závěru dojít nemohou. Soukromé vlastnictví umožňuje navíc rozvoj pokroku, podnikatelství a inovativnosti ve všech výše uvedených oblastech a tedy zaručuje nejrychlejší možné objevování nových problémů a hlavně nových řešení. K těmto otázkám se můžeme vrátit v následné diskusi. Je příliš jednoduché říci, sem soukromé vlastnictví nepatří, toto musí zajistit stát a jeho politici skrze úsilí o dosažení veřejného zájmu. A je neuvěřitelné, jak mnoho lidí takováto výtka uspokojí, aniž by si uvědomili důsledky své slepé důvěry ve funkčnost takové alternativy. Ono totiž nestačí mít dobrý úmysl. Pro uskutečnění dobrého úmyslu totiž musí existovat reálný mechanismus, jak konkrétního cíle a dobrého úmyslu dosáhnout. Výsledek může být, a často také je,
přesně opačný. Vzpomeňte jen na katastrofické dopady nejčastějších hospodářských politik, od regulace nájemného přes ustavení minimální mzdy až ze státění školství například. Nenadarmo se říká, že cesta do pekel je dlážděna dobrým úmyslem. Reálný socialismus byl exemplárním příkladem ekonomicky i morálně perverzního systému. Proto také zlo, které představoval, bylo lidmi poměrně snadno identifikovatelné. Jeho zjevná amorálnost, násilí na něm stál i důsledky pošlapávání vlastnických práv byly jasně viditelné. S jeho pádem, s pádem reálného socializmu, však mnoho lidí podlehlo omylu, že tyto síly ničící společenský řád též vymysleli. Stejně jako odstranění otrokářství neznamená konec existence otroctví v rámci jiných společenských systémů, například, nepředstavuje ani odstranění těch nejodpornějších a nejkřiklavějších způsobů porušování vlastnických práv socialismem, konec bezpráví. Jsou-li zachována menší bezpráví, méně viditelné privilegované skupiny a existují-li méně organizovaného násilí. Jak můžeme každý den pozorovat v našich společnostech, dochází k situacím, kdy páchané křivdy a páchaná zla dostávají demokratickou legitimizaci. Tuto skutečnost si mimo jiné velice rychle uvědomují i bývalí, i současní národní, mezinárodní i demokratičtí socialisté, kteří se stávají hlasnými zastánci řady politických opatření, provádění v rámci dnešní demokracie. Je jim totiž jasné, že skrze demokracii se jim může snadněji podařit prosazovat věci, proti kterým se dříve zdvíhaly vlny oprávněného odporu. Stále znovu a znovu se objevují socialistické experimenty, dnes obzvláště mající podobu sektorového socialismu, zdravotnictví, školství a podobně, často navíc přicházející skrze legislativu Evropské unie. Obránce soukromého vlastnictví jako základu společenského řádu se však nesmí dát zástěrkou demokracie či evropského newspeaku pošálit. Musí stále hájit osvědčené principy, které zaručí mír a prosperitu. Chápe, že člověk nemůže žádným způsobem hlasování, žádným způsobem delegování moci získat nějaká dodatečná práva, která dříve neměl. Co je bezpráví na úrovni jednotlivce, se nemůže hlasováním jakkoliv velké skupiny lidí přeměnit na právo či cnost. Kulturně konzervativní lidé, mezi kterými budou mimochodem také liberálové vedle konzervativců, musí spojit své síly při ochraně vlastnictví, konkurence, soukromí a svobody. Boj proti těm, kteří naivně věří ve schopnost politiky a ignorují logiku fungování zájmových skupin. Aby dětem nikdo nemohl vnutit proti vůli rodičů, tak jako je tomu dnes, výuku darwinismu, teorie relativity, přednosti sociálních politik Evropské unie nebo cokoliv jiné. Umělá politická a nikoli přirozená společenská hierarchizace a její produkovaná unifikace státních služeb představuje ohromnou hrozbu nejenom pro osud svobody obecně, ale obzvláště pro stoupence menšinových názorů, pro lidi s menšinovým pěstěním i poklesným vkusem, lidi, kteří chtějí vést osobitý život ve víře či bez ní, jež se neshoduje se způsoby chování většinové populace. Toto je mimo jiné také poselství konzervativního kréda vlivného amerického konzervativního myslitele Franka Mayera. Já vám děkuji za pozornost a těším se na diskuzi.